Ale tak dělej zjedni to. No drž to. Drž to dřevo jenom. Jak to budu držet, když tam nejsou trny? No tak to drž za nějaký kousek, ne? No, drž. Počkej, takto, víš co, tam. No, počkej, ten trn. Ty jsi koko. To není ono. Ale jo, Mor, tady to tady naskládal. Nemáš na plyn. Musíš dát dřevo. Já už ti pomáhat nebudu. Vykážu jsem to. Taky pilu si kopl na píču. No, už si to nějak utrhnu. Tady to chce nařezat na kousky. Čama čučo. Já to jebu, vole. Mori, tak co jako dvore? Ale tak budete doma mrznout. No pojď to máš ty vole, tak Mori, dělej nás sem poslal ty vole. Jak budete vařit? Dělej zjedni to. A však to je. Proč si doma neuděláte plyn? To je Renka, nemluvím o takovýchhle věcí. Proč? Proč si neudělají plyn? Zaprej. Ty, čama čuča. Z rodu křováku. No, ukáž. A co se včera stalo, Renku? No, Co se včera stalo? Mana se štrapne, Jirku, do piču. dej to. Tady dělejte sami, co si... Mori, hej! Čama čuča. Čama čuča. Ty jsi se nasral. Zlobře! Ty kokos, hej. Nařežeme to my.